I stalo se v těch dnech, vyšlo poručení od císaře Augusta, aby byl popsán všecken svět. Išli všickni, aby zapsáni byli, jeden každý do svého města. Vstoupil pak i Josef od Galileje, z města Nazarétu do judstva, do města Davidova, kteréž slove Betlém, aby zapsán byl s Marií, zasnoubenou sobě manželkou, těhotnou. I stalo se, když tam byli, naplnili se dnové, aby porodila. I porodila syna svého prvorozeného a plenkami ho obvinula a položila jej v jeslech, protože neměli místa v hospodě. A když se naplnilo dní 8, i nazváno jest jméno jeho Ježíš.